Dámy a pánové, dobrý den, Mike Godwin je tady a dneska budeme zase do něčeho rýpat. Já jsem zavřený ve studiu, potím se jak dveře od chlíva a čtu si zprávy. Víš, že Sugar Danny má nový e-shop? Na vapíky. První, druhá, třetí, čtvrtá zpráva. Říkám, OK, na to se musím podívat. První, kdo je to Sugar Danny? Tak to mě švihlo přes levou hemisféru. Takový jako hodně jednoduchý content od hodně jednoduché slečny pro hodně jednoduché děti. Dobrý. Hele, spustil si e-shop s elektronickýma cigaretama. To je legit, ten start je legit. Můžeme každý podnikat s čím chceme. Jde o to, na co cílíme. Takže tady slečna Sugar Danny si spustí e-shop, dělá si reklamu na tom samém kanále, který je cílený pro nezletilý. Takže její cílovka jsou nezletilí. To je prostě true, vole, to je pravda, to je průchozí, tyjo, jo, kdyby nechtěla cílit na ty, kteří už jsou jejími odběrateli, jako nezletilí i zletilí, prostě všichni, tak si tu reklamu bude dělat někde jinde. Další věc, dělá si reklamu, což zákon zakazuje. Doslova a do písmene to zákon zakazuje, na to se za chvilku podíváme. A třetí věc, a to je jako hrozný problém pro mě, uvádí zdravotní benefity jako benefity, takže prostě zase porušuje zákon. Na dvou místech porušuje zákon. Dělá si reklamu a uvádí zdravotní benefity. Pojďme se na to podívat. Hyla. Ochucený vzduch. Už ten samotný název prostě naznačuje bez absolutně nějakých zdravotních rizik. Zdravý, prostě vzduch. Dýchejme vzduch. Já mám plnej nos, tak se mě dýchá trošku hůř, ale cítím tu chuť toho vzduchu. Prostě ochucený vzduch, dobrý, vapíky, to všecko je cílený na děti, zdrobněliny. Ochucený vzduch, je to dobroučky. Co tohle bych jí, ale... OK, ještě pořád jsem si říkal, to překousnu. Vapíky prostě, za to bych, ale pořád si říkám, kousnu to, dobrý, pojďme na to. Otevřeme si banana mint, který nejvíc Sugar Danny jakože hypuje. Děcka, kupujte si banán. Moje žena by jí za to lištila, za ten banán, ale dobrý, v pohodě. Jednorázový elegantní vaporizér značky Hyla s příchutí banána máta. Hyla pochází z Los Angeles, je vyrobena z rostlinných výtažků a neobsahuje nikotin. Mm-mm. Ani dehet, ani žádné další podobné škodlivé látky. Takže, podle Sugar Danny, je tohle absolutně 100% nezávadná elektronická cigareta, což je opět lež a kravina. A je vlastně zdravá, protože produkty jsou veganské a mají bezlepkové složení. Já bych hrozně moc chtěl vidět lepkovou e-cigaretu. Lepkový likvid třeba, jakože... Tam natáhneš tu pšenici, víš, ne? Ten sejtan z toho taháš, jo. Koukej. Mimo jiné obsahují také guaranu, která pozbuzuje organismus a dodává energii. Toto je přesně nelegální. Takže oproti ostatním elektronickým cigaretám je jediná tahleta neškodná. To zákon zakazuje říkat. Pozbuzování organismu a dodávání energie, to zákon taky zakazuje říkat. Dělá si reklamu na svém kanále, to zákon taky zakazuje. Pojďme dál. Jednorázový vaporizér AK Vapík Hyla bez obsahu nikotinu, rektu ani dalších škodlivých látek. Je to prostě zdraví, děti, perte to do sebe, do těch vašich tlapíček, to bude OK, protože to není veliký. Chápeme se, jo? Toto je celý, ode mě ironie. Já nikoho nenabádám. Nikotin je nahrazen guaranou, která funguje podobně jako kofein. Dodává energii, to je dobrý, tady první zjistíme, že funguje podobně jako kofein. To si pamatujte. Dodává energii, posiluje paměť, zmírňuje bolest hlavy a snižuje duševní únavu. Já jsem z tohohle hodně duševně unavený, já bych si myslím ten banán měl objednat, jo, jako měl bych do toho jít, jo. Mimo jiné napomáhá s odbouráváním a spalováním tuku. Sugar Danny, ty bys to měla asi valit hodně ve velkým tohle, nic proti. A díky vitaminům a antioxidantům spolehlivě posiluje imunitní systém. To bych zase měl valit ve velkým já, protože... Mám nějakou rýmičku, tyjo. Guarana je také dobrým prostředníkem pro zlepšení sexuálního života. Maho jako tyč. Je přírodním afrodiziakem a u mužů i žen zvyšuje sexuální apetit.
zlepšuje prokrvení pohlavní soustavy a podporuje stimulaci pohlavních hormonů. Semínka guarany obsahují až 6x více kofeinu než kávová zrna. Tak počkej. Na začátku jsme měli, že funguje podobně jako kofein. Podobně jako kofein znamená, že tam není kofein. Teď obsahuje mnohem víc kofeinu než kávová zrna. Kofein, který guarana obsahuje, protože guarana a kofein jsou sakra dvě rozdílné věci jako hrom, takže ona tady patlá pátý přes devátý, jo? Až mě z toho jdou očička trošku šejdrem a zakoktávám se, tyjo. Kofein, který guarana obsahuje, se střebává oproti kávovému pomalej. Kofein je kofein. Jestli je někde kofein, je jedno, jaký je to kofein, je to prostě kofein, střebává se pořád stejně rychle. Takže buď to tam kofein je, nebo tam kofein není. Tečka. A mimochodem, díky tomu je vhodnější pro doplnění energie více než káva. Kávou se energie nedoplňuje. Kávou se potlačují symptomy únavy. Úplně stejně guaranou. OK? OK? Rozumíme si? Ne, nerozumíme, že? Já to chápu. A ani bych nečekal, že si budeme rozumět sugar daddy. Nevzniká na ní závislost. Toto je jedno z nejlepších. Toto je jedno z nejlepších. To mě připomíná huliče, kteří vám tvrdějí, ty vole, jsou sjetí tou trávou do mrtě. Úplně jako furt každý den, rozumíš? Je co? Že, vole, tráva je mnohem lepší než cigarety a hlavně na tom nemůžeš být závislej, ale pak pičuje a čeká toho dealera, až mu dovalí nějaký to zelíčko, jo, rozumíš? Taky, vole, kde je, kurva? Však nejsi závislej. Ne, nejsem ani do hajs! Jo? Složení: rostlinný glycerin, propylen glykol, přírodní příchutě, extrakt banánu, extrakt z máty, extrakt z guarany. Každopádně guarany je tam 10%. Rostlinných výtažků 100%. To už je 110%. Kde je glycerin, propylen glykol, protože běžně bývá aromatu tak 10%. Jo? Takže tady je někdy těžký kec. Těžce. No. A já jsem si samozřejmě napsal na shop, jak oni se jmenujou, ty voňavý vzduch, na shop voňavý vzduch, aby mi poslali bezpečnostní listy. Nic se nestalo. To je další chyba, jako dost velká závažná chyba. Jo? Zbytek je jedno. Tento produkt je určen pouze pro osoby starší 18 let a není vhodný pro astmatiky, těhotné a kojící ženy. Jestliže to je zdravý, není v tom nic závadného. Proč to není vhodný pro astmatiky, těhotné a kojící ženy? Není v tom nikotin, nejsou v tom drogy, nejsou v tom škodlivé látky, není v tom nic špatně. Co to je? Co to je teda? Takže tam je něco špatně. Něco tam musí být špatně. Něco tam bude škodlivý a ona to nepřiznala. Ale lišák, tyjo. Dodací lhůta maximálně 4 pracovní dny. Takže dámy a pánové, dropshipping. Normální regulární dropshipping, vy si objednáte, ideálně zaplatíte dopředu, sugar daddyškovi takhle nasypete svý hrašule, nebo ji uděláte objednávky, závazný, rozumíš, na tu dobírku, prostě má ready kšeft za XY 1000, nebo 100 korun, záleží na tom, že jo, pak teprve objednává od velkého obchodu a pak teprve vám to posílá, takže absolutně nesmysl. Protože vy si to v pohodě, úplně v pohodě, můžete objednat přes jakýkoliv jiný e-shop, kde vám to pošlou i hned. Takže jako, o co jde? Navíc je to drahý jak je tel, ale dobrý, OK, na to bodá bílej tesák, protože cena, prostě každý zboží má svýho kupce, cenu nebudeme vůbec řešit, jo? Bum, bum, bum. Zákaz reklamy v rámci TPD. Naznačuje, že tyto výrobky jsou méně škodlivé než jiné výrobky stejné kategorie, nebo že jejich cílem je snížení účinku některých škodlivých složek kouře, nebo že má vitalizační, energizující, léčivé a tedy účinky, nebo jiné zdravotní přínosy, nebo přínosy pro životní styl. Zakazuje se reklama obecně a zakazuje se vyzdvihování zdravotních benefitů. Tohle všechno Sugar Danny porušuje, navíc dělá dropshipping, navíc mi neposlala bezpečnostní listy a my uděláme ještě jednu poslední věc. My si zavoláme přímo na Hilu. A zeptáme se, jak to mají s bezpečnostníma listama. Zesílíme si to. To bude hlína, to bude dobrý. Ano, dobrý. Zdražil Michal, dobrý den, prosím vás, dovolal jsem se správně na Hila společnost. Ano, přesně tak. Super, výborně, prosím vás, zeptám se vás. První vás upozorním, já tenhle ten hovor nahrávám. Jsem youtuber a řeším jeden takový problém s jedním z vašich
bych to řekl zástupců, nebo prostě reprezentantů, to je jedno. Bavím se o e-shopu Ochucený vzduch. Prosím vás, jste schopni mi za ní dodat bezpečnostní listy? Teď jsem možná špatně pochopil vaši otázku. Tak, vy jako Hila byste měli mít český bezpečnostní listy. Určitě, tyhle ty jako máme jako oficiální distributoři. Aha. Paní zmínil na začátku, ten Ochucený vzduch na Vysokového. Ano. Jsme teď v tomhletom týdnu monitorovali, posílali nám to zákazníci. Aha. A tihle tím majitelé nebo provozovatelé tohleto e-shopu nevlastní licenci, nejsou správně distributoři pro Českou republiku. Aha. A v tuto chvíli je proti ním vedeno nějaké správní řízení víceméně ze strany jakoby výrobce. Jo? Super, dobrá zpráva. Jsme, v minulosti tak. Jsme nějakým způsobem informovali i naše zákazníky, ať raději třeba tohleto e-shopu nenakupujou, protože výrobce si není vědom, že by vůbec někomu takovému poskytl nějakou velkou obchodní objednávku, případně právě nějaké licenční práva a tyhle ty věci. Super. Jo? Tak to je absolutně perfektní. Já vám za tohle to hrozně moc děkuju. Jsem rád. Teď jsem opravdu rád a vděčný za to, že značka samotná se stará o svý jméno. To je perfektní. Skvělá zpráva. Výborně. Díky. Já vám můžu vám říct e-mail, když tak pro ty bezpečnostní listy, abych se na to chtěl podívat, protože mě to i zajímalo. Jo. No, takže by to... Ještě jednou? Mike Godwin. Vape vlog s Mikem Godwinem. Jo, rozumím. Je možné, že jsem něco v minulosti zahlédnu. Možný to je. Měl bych z toho radost, kdyby jo. Super. Dobrý. Díky moc za ochotu, mějte se krásně, pěkný den. Naschledanou. Tak, že víceméně celý video vzniklo úplně zbytečně, protože Sugar Danny už řeší Hila samotná. Lidi, mějte se krásně. Mě to pobavilo, já jsem se zasmál, jsem rád, že jsou značky, které se starají o svý jméno. Veliký palec ode mě nahoru, vy se mějte hezky. Pokud se vám video líbilo, poprosím odebrat, lajkovat, sdílet, budu za to obrovsky, obrovsky moc rád. Čekněte můj Patreon, čekněte Buy Me a Coffee, protože jenom díky vám můj kanál žije, můžu tvořit takovýhle šílený videa. A já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy se teďka na tohleto koukáte. Jasný, ok, mějte se hezky, užívejte si život, rozmazlujte se, hlavně nekuřte klasické cigarety, nenalejte každému šaškovi. Buďte zdraví a buďte úplně v pohodě. Hakuna Matata. Zatím čau.